Tak zda lidi, tohle není ta svářka, která tady byla, to je jiná. A nejde tam čerpadlo. Uvidíme, v čem je problém. Prej se kouřilo i z hořáku. A ještě dodatek k téhle té svářce, protože se tam vyskytly takový úsměvný komentáře některý. Jedna věc byla, jestli se tam to napětí na hořáku neukázalo kvůli vodě. Takže ne. Určitě ne, bylo to prostě hliníkovým drátem, který se, teď je to logický, že jo, jediný, co tam vedlo, když byl přerušený ten kabel proudový, tak jediný, co tam vedlo, je ten hliníkový drát. Jako dělám to jenom 15 let, tu práci, jo. Za další, tam někoho pohoršilo, že jsem drátem trknul okladky. Já jsem netrkal okladky, ale omosazný tělo podavače, vůbec ničemu to nevadí, jo. Myslím si, že tomu stavu té svářečky to jako ublížilo úplně nejmíň. Co tam ještě bylo? Ještě tam něco bylo. Jo, tady jak byl, on už tam zakrytovaný. Ale tady byl vlastně u toho, tady končily ty kabely, že jo? Když si představíte, že je odkrytovaný ten plech, tak tady byl konektor, ten, já nevím kolik to je, několika pinový, 20 pinový konektor. A tam byl kabel, drát a lezly z něj žilky. A někdo si myslel, že to je jako urvaný kabel, ale ne, to je rezervní kabel kvůli tomu, že občas se stane, že se prostě přetrhne kablík, tak je to rezerva. Jo? Takže to je taky omyl, který jste tam psali. A prostě jako hledáte závady, kde nejsou kolikrát. Jo. Jo, tady to je vidět, jo, to je prostě rezerva, tady je zemníč, jakože by jeden je ještě, ten by se dal teoreticky taky použít, ale tady je rezervní kabel, jo, rezervní vodič jeden, to se prostě dělá, že jo, vždycky máte rezervu. Takže tak, jo, takže tak a ne jinak. Prostě ty lidi jako na co nepřijdou vždycky, no. Jo, takže zpátky k této svářečce. Jo, takže uvidíme, jestli se teda hulilo z hořáku, jestli to přežil prouďák, jestli už nebude vyhřátej. A zjistíme teda, v čem je problém, jestli odešlo čerpadlo nebo napájení čerpadla. Uvidíme. Tak, jak to tady teda vypadá? Tamhle je vibrační čerpadlo. Tady je k němu ovládačka. Jsou tam nějaký pojistky. Blown up, jakože vypálený tady nic nevypadá, a to zapnu. Poslechneme si, cvakne relé. Relé cvakne. Ale čerpadlo nejede. Tak to teda, hoši, to nebude nic příjemného. Když by bylo zalehlý. Ty vole. Ventilátor taky nejede. Kabely jdou, kudy? Kabely jdou tamhle zadem, takže to je na druhé straně. Jdu změřit ty pojistky. Tam hraje nějaká music, vole, v pozadí, tak musím do toho mluvit, abych tam neměl, vole, copyright. A snad to tady slovenský youtuber nebude mít copyrightovanou hudbu. Tady je přerušená pojistka. No jo, jenomže to jako kvůli něčemu je, že jo? Tady jsou přerušený v obě.
Nebo zas měřím... Nebo zas neumím měřit ani pojistku. Ne, prostě jsou háji. To nevěstí nic dobrýho, tohleto. To nevěstí nic dobrýho. Milané, to nevěstí nic dobrýho. Když jsou takhle, vole, prdeli pojistky, tak je asi čerpadlo v háji. Uvidíme, třeba ne. Jo, prečo, prečo? To jsou prostě F1, F2. Prostě pojistky na čerpadlo. Blown up. Přepětí? Ne, varistor je v pořádku. Varistor není otevřený, ani zkratovaný. Co pak se tam odehrálo, hoši? Čerpadlo bude v řiti. Dám tam pojistky, dám pojistkový pouzdra a já si myslím, že opět vystřelej. 1,6, 1,6. Otázka zní. Bude to čerpadlo po výměně pojistek chodit. Dva hrot, výborná věc. Jak byste to dostávali pryč? Musel bych tu pojistku skřípnout na půl a odpájet ji každou polovinu zvlášť. Poradil bych si, ale tohle dá si bomba. To je prostě bomba. Jak to vyřeším? Nejlépe by bylo pojistková pouzdra. Myslíte, že to bude dobrá vzdálenost na pojistku? Bude. Tak ještě to trošku prehrejem. Páč tady je takové čaté cen. Výborně. Kam pak odešla druhá? Ty vole. Spadla. Spadla mě? Jo, mám ji přelepenou na malíčku. Tak, dáme tuhle. Tuhle stu. No, dáme pojistky. Ty jsou tady. Jedna celá šest. Poslední dvě. Z nějakých starých zásob. 1,6 a 1,6. Ale. A uvidíme, jestli elektrikářský boh pustí čerpadlo a bude to v pořádku, nebo si to prostě bouchne znova. Já mám totiž takový podezření, protože na té dílně je už teďka hodně zima. Tak jestli to čerpadlo nebylo zatuhlý.
vy máte slow motion. OK, jelikož je to na 230 V a je tu i ventilátor, tak jsem teďka vykoumal, pokud tenhle ten kabel jde na ventilátor, tak je to tenhle ten konektor. Takže já tam dám znova pojistky, teď už musím teda, může tam dát slabší o něco. 125 nebo 1,25 teda. Jo, tak já to i zkouším. CNI1. A to samozřejmě nevyletějí pojistky, ale já pak můžu vyzkoušet, jestli to náhodou není ventilátor, protože ty ventilátory občas odcházejí, ale nevím, jestli vyšel do zkratu. Spíš mám podezření na to čerpadlo. Je to dobrý, hoši, je to čerpadlo. Zjistil jsem to úplně jednoduše. Tady ten konektor jsem odpojil a jak jsem říkal, žárovkovým testem, tady jsem připojil fázi modrej, rozjel se ventilátor, fáze modrá, čerpadlo nejede. Takže buď to spálený, anebo je tam mechanicky zaseklý a proto se nerozjede a jde do zkratu. Otázka, otazník. Jdu ho zkusit nějak vyndat ven. Jako čekání, 14 dní. Jo, v pátek byl svátek. V pátek jeden den byl svátek, jo. Čekat 14 dní na podělaný čerpadlo do vodního chlazení a ta tygovka střídavá musí stát a nemůže vyrábět, tak to se ve mně s prominutím, to se ve mně teda chcanky vařej, jako jo. To absolutně nesnáším, takže jako nevím, třeba by to jiný dodavatel dokázal sehnat dřív, jo, nebo to má někde třeba skladem v republice. Ale jako do prdele, to mě hodně vadí tohleto. A jako já, prostě nevím, jestli jsem zásadovej, nebo blbej, nebo jako málo laxní, ale čekat 14 dní na běžný díl, neřeknu, kdyby to bylo, já nevím, co by to mohlo být, jo, co by to mohlo být, třeba čelní deska, jo, nebo nějaká deska prostě vevnitř, jo, která umře jednou za 10 let, ale do prčic, vibrační čerpadlo, ještě, hoši a děvčata, za 15 000 korun, nebo kolik to vychází, no, to je jedno, prostě za nekřesťanský peníze, a vy na to ještě čekáte 14 dní, jo, a teď se ptá zákazník, Milan se ptá, hele, kdy to bude, já říkám, já nevím, já už jsem jim psal, řekl, že jim to předal, jo, že to mají skladem, říkal mi, že to mají skladem, kde to je, sakra, už si proberte se, jako jo, některý jako, svářečky je peklo servisovat, a ESAB teda speciálně, pokud se na tohle dívá někdo z ESABu, nebo od nějakého dodavatele, který dodává ESABácký díly, tak mě neváhejte napsat na mail a jako budu rád, když mi někdo pomůže třeba s dodáváním dílů na ESABy, protože já s tím mám tady prostě problém, nehledě na to, že jako ty ceny, nevím no, já tam nemám teda na tom vůbec nic. A nemám kam cuknout prostě s cenou, že jo? A je mi za těžko tyhle dávat díl s nějakýma pár procentama, abych vůbec na tom něco zarobil. Takže jako na ESAP nemám úplně jako dobrý názor, ačkoliv ty svářečky prostě mám rád, mě se líbí a za mě to je úžasná mašina. Já teď víte, jak jsem ji prostě vychvaloval, ale servis, hoši, dejte si cigáro, kafe, kupte si 3 basy piva a čekejte, jako fakt. Jestli tady je nějaký dodavatel z republiky, který prostě je akční a umí sehnat díly rychlejc, tak nech mě kontaktuje v mailu a domluvíme se, nemám s tím absolutně problém. Jako vrhá to špatný světlo na ty svářečky, ale já nechci, aby to vrhalo špatný světlo na svářečky. Jo, volám prostě výrobce mě odkáže na místního dodavatele zastoupení, který stojí prostě za prd. Nebo nestojí za prd, ale prostě jo, trvá to dlouho. A mě to nezajímá. Já potřebuji opravit svářečku a jet dál. Jo, a vrhá to světlo špatný i na mě, protože ten zákazník se ptá, proč to nemáte ten díl ještě. Co je na tom tak složitýho? Teď je to jenom čerpadlo. A říkám, já to vím.
Já to vím, že to je jenom čerpadlo. Tady zavolám do Omikronu, zavolám do Alfy a pošlou mě díla, je to, že jo. A když řeknu, že to spěchá, tak se snažej. Tyhle, tady to mají všichni na háku. Hele, počká, počká pán, no, ten se potřebuje jenom uživit. Jo, ten má nastupovaný další kšefty na Tiga střídavýho a nikoho to nezajímá. Prostě. Jo, takže takhle to je, no, takže já to udělám tak, že prostě, hele, půjčím mu svoji zkušebnu k tomu, připojíme a zároveň odzkouší hořák, jestli netopí a bude dělat s mojí zkušebnou, protože Killeros to zařídí, že jo, prostě pohoda, no, vždycky to ten servisák musí nějak udělat. Ale prodejce a výrobce, ten je vždycky z obliga. Jsem nasranej, no. Tohle mě nebaví. Jako čekání na díly, to je každý servisák mě musí dát za pravdu a teďka se celá servisní komunita usmívá a pokyvuje hlavou, protože čekání na díly je jedno z těch nejhorších a nejoprůs věcí, co je. No, takže po kolika, počkej, co máme dneska, 9. jasně, takže po 3 týdnech... Máme radost? Máme radost. Nám dodavatel náhradních dílů do svářečky ESAP dodal vibrační čerpadlo za nádherných XXXX tisíc a můžeme ho tam nainstalovat. Takže do desky jsem vlastně dal pojistkový pouzdr, aby to bylo příště vyměnitelné, protože oni tam měli pojistky napevno. No, čerpadlo je uchycený. Tady myslím, že v tomhle konektoru snad nic nebylo, nebo... Jo, bylo, tady. Jasně. To mám oddělaný kvůli krytu. A... Čerpadlo jsem zkoušel akorát na žárovku zapojit, takže vrčí. Jenom jsem ho neťuknul, aby nejelo na prázdno. Abych měl jistotu, že je v pořádku. Takže víte, znáte to, zákon schválnosti, hadičky. A tady tu hadičku jsem vyměnil, protože to už byla ta červená, ta už se nedá ani uhnout, jak je tvrdá. Takže jsem tam dal novou. No a tady to akorát zasvorkuju. Můžu kompletovat, no. A borec má teda ještě spálený hořák, Milan. Ale on má náhradní, vlastně. Originál má, akorát kratší, takže asi ustrojíme ten, protože to by bylo další. To byla další 10 navíc, podle mě. Nic horší, já mám svářečku v cajku, respektive zákazník. Ukážu vám, jak vypadá hořák. Ten je dobrý, no. Takže ten je zralej na zahození. Tady je pak nějaký náhradní, ale ten je krátkej pro pána, takže ten tam nepůjde. Ale možná ho zprovozním zatím, ale tam jsou zase uskřípané všechny hadice, že jo? Takže to je taky lahůdka. No. Krásný čerpadílko. Celková cena? To nechcete vědět. Tipujte. Tipujte do komentářů, kolik to stálo. V rámci GDPR. Zachování anonymity a nezdílení údajů. Nebudu říkat, kolik to stalo, ale je to raketa. To si nedovedete představit. Takže čau. Dívejte, jo, jak já to dělám prostě profesionálně. Krytky, když se odpojí hořák, tak aby z toho nechcela voda. Označení barev, i když to je vlastně těma krytkama. A... Tam je to teda napojený přes takovou spojku, ten kabel červený, nevím proč, ho někdo křápnul až tady. Jak se mu to povedlo, jako to jsem nějak nepochopil. No a to je jedno, o tom se tady bavit nebudeme. Čerpadlo bych úplně nevyhazoval, protože třeba ten mechanismus vnitřní, ten by se dal do budoucna použít, kdyby odešlo zas to jedno. A jinak už chodí. Jinak už normálně jedem. Už to tam vibruje, už to čepuje. Už to jede.
takovýhle hořáček s manžetou krásnou. Akorát je prostě pro něj krátkej, no. Přidávání, ubírání nefunguje. Jo, to funguje až při čtyřtaktě, taktě. Jo, takže takhle bych to viděl za vyřešené. Že svářeči, pokud se vám začne v ruce ohřejvat hořák, a to, že tu jakoby paměť, já to řeknu blbě, svalovou paměť, máte naučenou, to všichni vědějí, prostě když s tou svářečkou děláte denodenně a prostě cítíte, že se vám v ruce ohřejvá hořák, tak je něco špatně. A většina svářečů to pozná. Jo, vždycky prostě řeknou, hele, mně se hřeje prostě hořák v ruce. Něco je špatně, jo, tak se jde podívat na kapalinu, je tam málo kapaliny. Nebo je přicpanej, jo. Ale tohle bylo prostě špatný, no, u těch tygů to pak leze hodně do peněz, jo. Ten hořák není za hubičku. Ten je třeba za 15 000, jo, nebo za 10. Takže už to tímto ukončuji, nechce a daří. A zas u nějakého pacoška čus.